Krásný dobrý večer, vážené posluchačky, vážení posluchači, zdraví vás Svítek ze studia Tapin Radio na svobodném vysílači CS v cyklu pořadu Hovory u Kláposnice, který si můžete naladit vždy každé pondělí a středu od 19 hodin. Pozvání do studia dnes přijala Lucie Šafránková, krajská místopředsedkyně hnutí SPD Tomio Okamura kraje Jižní Moravy a předsedkyně oblastního klubu Brno. Lucko, vítej mezi náma. Ahoj Vítku, dobrý večer všem posluchačům. Úvodem našeho rozhovoru se podíváme na evropský kontext teroristických útoků, které se odehrávají stále v častějším a rychlejším sledu. Paříž, Brusel, Berlín, Londýn, Stockholm, opět Paříž. Přitom jsme stále zahlcováni informacemi o míru milovnosti islámu. Z Evropy se stává bojiště mezi jednotlivými muslimskými frakcemi, které přiživují radikální imámové v lokálních mešitách. Ale to přímé nebezpečí spočívá v tom, že všechny tyto muslimské frakce mají jednoho společného nepřítele. Tím společným nepřítelem jsme my, Evropané. Výsledky tohoto nepřátelství můžeme najít pod koly míru milovných kamionů. I když západní Evropa je podrobena islamitaci, u nás stále panuje jakési přesvědčení, že hnutí SPD a strany podobné SPD, Tomio Okamura, tvoří jacísi populisté, kteří se snaží vytloukávat politický kapitál a nahánět si jakési politické body. Lucko, co všechny tyto teroristické útoky znamenají pro Českou republiku, která se nachází fakticky v samém středu schengenského prostoru? Bohužel to, co se děje v Evropě, je pro nás velkou tragédií, protože teroristických útoků neustále přibývá a já sama za sebe se celkem bojím, že brzo už nebudou večerní zprávy o ničem jiném, než právě o teroristických útocích. Teroristé si vybírají bezbranné terče, jak už si říkal, pro své útoky a používají k nim nejdostupnější zbraně, jako jsou například náklady. Co se naší České republiky týče, tak my průběžně ztrácíme svoje síly. Místo toho, aby naše armáda byla na hranicích, tak je postupně rozkrádána a velí jim nejrůznější šašci. Za sebe říkám, že máme jedinou šanci a to je odchod z Evropské unie, dokud nám ještě zbývá pár sil. Bez Evropské unie by jistě fungovala ostrá hranic, nevznikala by například islámská kulturní centra ani mešity. Bez Evropské unie by teroristé taky nedosahovali velkorysých sociálních dávek, které jim dávají čas plně se soustředit na svůj úkol. A to jsou právě ty zmíněné teroristické útoky. Tak, to by bylo ke kontextu teroristických útoků, které se dějí v rámci tedy evropského kontinentu. A přistupme k dalším věcem. Na internetu se rozjela další z řady antikampaní vůči SPD, podle které poslanci SPD Okamura, Fiala a Holík zradili voliče, když prý hlasovali proti návrhu poslance Rejse z hnutí ANO, aby obce mohly vyvolat referendum o stavbě mešity. Tohle je dost podpásový útok. O co se tu přesně jednalo, Lucko? No, tuhletu lživou zprávu šíří hlavně server Security Magazine, který je podle mě napojený na lidi z bývalého Úsvitu. Pravda je ale taková, že Tomio Okamura už několikrát veřejně navrhl zařadit na program zákon o referendu a všechny vládní strany i hnutí ANO vždycky hlasovali proti, takže návrh pana Okamury neprošel. Zhruba před rokem a půl pan Okamura navrhl ve sněmovně uzákonit zákaz propagace islámského práva šaria a džihádu na území České republiky a opět hlasovali všechny ostatní strany, včetně poslance Rajce z hnutí ANO proti. A tak bych mohla pokračovat a konec konců se můžou posluchači sami přesvědčit z mnoha videí přímo pana Okamury na jeho facebookovém profilu. Ale dostaňme se k pozměňujícímu návrhu pana poslance Rajze z hnutí ANO. V rámci novely stavebního zákona, jehož nepodpořením jsme my prý poškodili stavbu mešit v obcích. Jenomže ono je tomu přesně naopak. Návrh pana Rajze na místní referendum v malých obcích ohledně stavby náboženských staveb nic systémově totiž vůbec neřeší. O mešitách ani zákazu islámu v něm nebylo ani slovo a už vůbec tam nebylo slovo o celostátně závazném referendu, tedy aby se podle výsledku takového referenda museli závazně řídit i soudy a státní administrativa na celostátní úrovni. Navíc návrh poslance Rajze by způsobil v praxi, třeba například ve velmi malé obci, nejspíš toto. Představte si, že se tam nahlásí k pobytu třeba jen pár měsíců muslimové nebo nějací sluníčkáři, na což vůbec nemá obec jakýkoliv vliv a ani tam tyto lidé nemusí v praxi vůbec bydlet. Následně vyvolají místní referendum a naopak se stav mešity neodvratně prosadí. A islamizace naší republiky tak může zcela legálně začít.
Takže tady je skutečně velmi vhodné uvést na pravou míru ty skutečnosti, že ano, SPD je pro otázky referenda, ovšem obě strany musí hrát podle pravidel a nezneužívat ten demokratický mechanismus referenda z pozice nově příchozí menšiny například. Tedy pokud si reálně vymodelujeme ten příklad, který si uvedla, jak by princip referenda mohl být lehce zneužit, tak jde přesně o to, že buď nějaká skupina muslimů by mohla přečíslit počet původních obyvatel v dané obci, anebo by se tam mohli přihlásit i někteří Češi, kteří by samozřejmě buď byli zaplacení, anebo přesvědčení o tom, že těm muslimům musí pomoci. Tím pádem fakticky by docházelo k tomu, že muslimové, kteří nehrají podle pravidel, kteří se snaží pouze zneužívat těchto demokratických principů a mechanismů k prosazení svých vlastních cílů, tak fakticky by salámovou metodou postupně zabírali obce. Přesně tak, Vítku. A myslím si, že naše země, kde máme naše krásné kostely, tak ty mešity by to jenom hyzdily. Určitě, tím pádem je nutné opravdu tohle opakovat lidem, že referenda ano, ale pouze pro naše občany, o našich občanech, nikoli muslimů pro muslimy, protože to je právě ten kámen úrazu v oblasti referend. Navíc kdo jiný by se o tom měl rozhodovat, když už o tom takhle mluvíš, než právě občan právoplatný České republiky, který tady vyrůstá, žije, chodí do práce, vydělává peníze, je přizpůsobený našim zákonům. Když se zaměříme teď na Jižní Moravu, tedy k regionu, který je tobě blízký vzhledem k tvému působení na Jižní Moravě a v Brně, plánujete v nejbližší době nějaké akce, na kterých se s vámi mohou občané setkat, popovídat si s vámi? Tak určitě. Už teďka třeba například během dubna, tak přímo 26. dubna budeme tak trošičku slavit osvobození právě přímo Brna. Po celý den od 9 hodin budeme mít postavený petiční stánek na Moravském náměstí, kde kam mohou občané přijít, zeptat se nás na věci, které je zajímají, mohou tam podepsat petice, které tam budeme mít. A potom od 16 hodin tak společně s členy, ale samozřejmě i s kolandoucími, zaspomeneme právě na tento významný okamžik pro Brno. Položíme tam nějaký věnec, květinu, natočíme z toho památeční video, že jsme si vzpomněli. Potom 29. dubna se s námi můžou všichni příznivci setkat na přehradě při příležitosti zahájení lodní dopravy. Tady bych zdůraznila, že nebudeme jenom na souši, ale zároveň budeme i ve vodě s našimi vlajkami SPD. Zase budeme mít postavený u kotvy velký petiční stánek, kde budou naši členové, budou zodpovídat otázky občanů, věci, které zajímají, a tam se s námi můžou setkat zhruba od 10 hodin a potom chystáme ještě 1. května. Je to vlastně akce na podporu tradic a vlastenectví. A ta akce se jmenuje Oblastní klub SPD Brno Tomio Okamura pořádá v Třešňovém háji pozdravení 1. máji. Nejen z Bílé hory zájmy této země hájí. Takže to znamená, že o 14 hodin se všichni sejdeme na Bílé hoře, kde budeme mít několik vystupujících. Vystoupí tam například operní pěvec Milan Voldřich, zaspívá nám tam Dianka Chodžánová, duo Hudlaři, například bude tam recitace z Máchova máje od dětí a mnoho dalšího, opíkání buštů, různé mafiny, červené balonky, lampiony štěstí a podobně. A samozřejmě nebudou chybět ani polibky pod rozkvetlou třešní. Takže páry určitě budou vítány obzvláště. Určitě. Co všechno, Lucko, obnáší příprava takových akcí a kolik lidí se na to zhruba participuje, protože třeba ten 1. máj to muselo být velmi obtížné dát dohromady takový počet, řekněme, atrakcí. Tak nejhorší na tom asi je vymyslet ten nápad, že uděláme něco takového, ale od té doby, co se vymyslí nápad, tak jelikož akcí už jsme pořádali několik, takže už víme přesně, jak to seřadit, co k tomu je potřeba, co se týká takových věcí, jako je ozvučení aparatury a takto, tak to máme mezi sebou skvělé členy, kteří nám tyhle ty věci zdarma poskytnou. A už to potom jde jak na běžícím pásu. A příznivců neustále přibývá, takže já jsem i strašně ráda, že třeba se nám podařilo tam dostat operního pěvce, právě pana Milana Voldřicha, který nám tam přijde zaspívat a který nás i zároveň i tímto podporuje. Máte třeba i nějaké koordinátory, kteří rozvrhnou úkoly pro jednotlivé členy místní organizace SPD, kdy každý má za úkol zajistit určitou část, nebo jakým způsobem ty přípravy probíhají? Obvoláváš, obtelefonováváš vlastně všechno ty, anebo to děláte částečně všichni, třeba z brněnského klubu v rámci toho 1. mája?
Mikuláje. Takže všechny okresy na jižní Moravě tak mají své koordinátory. Co se týká právě oblastního klubu, kde už máme svoje předsednictvo, a tady ty akce se týkají právě města Brna, tak to víceméně zaštiťujeme v rámci předsednictva a s velkou podporou všech členů, kteří patří do oblastního klubu právě Brna. Jaké volíte formy propagace, kromě sociálních sítí nebo i našeho aktuálního rozhovoru, tak jaké máte zkušenosti třeba na moravských dědinách s lidmi, jak se k vám staví, jak se k vám chovají, jak vás berou, přijímají vás? No Vítku, pořád je to tak, že bohužel na těch vesnicích, kde třeba je to především u starších lidí, stále zaznamenávám ten problém, že starší občané, jelikož je jediné médium, které vlastně mají, tak je to buď to Česká televize nebo televize Nova a podobně, nebo mainstreamová média a podobně, nemají přístup k sociálním sítí, tak stále, neustále to je o tom, že si nedokáží spojit jméno Tomio Okamura s hnutím SPD. Stále přirovnávají k Úsvitu a to je ten velký problém. Už je to samozřejmě trošičku míň tím, že jsme teďka uspěli v krajských volbách na podzim, ale i tak se s tím neustále občas tak jako setkávám. No. A osvědčila se vám třeba forma letáků, vývěsek, je odhlasován nebo má být odhlasován návrh zákona, který zakazuje prezentaci nějaké strany na domech, na plotech, soukromých pozemků, tak jak to s tím vypadá? Tak zatím je to prostě v řešení, neřešíme to zrovna v tuhletu chvilku. Samozřejmě tento zákon se vztahuje od doby vyhlášení termínu voleb prezidentem, což už v tuhle chvíli proběhlo. Termín voleb už známe, ale samozřejmě, co mám informaci, tak tam má probíhat jakýsi druh registrace na úřadě, ale ten úřad je natolik malý, že si nedovedu zcela vůbec představit, jak by bylo možné, aby takové množství registrací vůbec dokázal zpracovat. Takže spíš je to zatím ve formě vyčkávání a uvidíme, jak se to dál vyvine. Což je docela tristní, když člověk, který podporuje nebo má sympatie k nějaké politické straně, tak na svém soukromém pozemku si nemůže vyvěsit jejich prezentaci. Naprosto s tebou souhlasím. Samozřejmě se nám to taky nelíbí. Nelíbí se to nikomu z našich sympatizantů, příznivců a členů. Všichni na to říkají úplně stejné odpovědi. Přece když si dám na plot sluníčko, protože se mi líbí, tak mi k tomu nemůže přece nikdo nic říct. Je to prozatím pořád můj majetek. Takže no. Tak se k tomu vyjadřují opravdu všichni, ale zatím ještě vyčkáme. Myslím, že třeba v dnešním klimatu možná irácká vlajka by prošla, ale právě to sluníčko možná také, ale SPD by neprošlo. Jo. Zřejmě. Když se tady můžou v rámci projektu Edison fotit studenti s jordánskou vlajkou na pozadí v brněnské škole, tuším v Líšni to bylo, to je v pořádku. Bohužel, některé věci jsou v pořádku, některé méně. Jasně. Pokud by chtěl někdo pomoci s propagací, s přípravou akcí, jaké požadavky by měl splňovat, nebo jaké konkrétní typy lidí hledáte? Samozřejmě, aby byli aktivní, zapálení pro věc, což je celkem pochopitelné, ale požadujete třeba i také jakousi komunikační zdatnost, abyste si dokázali poradit se všetečnými a zvídavými otázkami lidí? My to bereme spíš takto, že každý, kdo má chuť, zájem nám jakkoliv pomoct, tak samozřejmě takový člověk je u nás vítaný. Pokud má někdo vyloženě zájem o členství, tak není nic jednoduššího, než vyplnit na webových stránkách www.spd.cz elektronickou přihlášku. My potom zájemce následovně pozveme na naši nejbližší schůzku, kde se dozví další informace, například o tom, jak se zapojit, získá naši SPD průkazku a seznámí se se svými kolegy z dané lokality. Rozhodně každý slušný člověk je u nás vítaný. A pokud někdo není úplně dobře komunikačně zdatný, tak to vůbec nevadí. Práce máme, myslím si, že stále spoustu. To byla Lucie Šafránková, krajská místopředsedkyně hnutí SPD Tomio Okamura Jižní Moravy a předsedkyně oblastního klubu Brno. Lucko, já ti moc děkuju za krátký rozhovor a budu rád, když se tady setkáme třeba u nějakých dalších akcí znovu ve studiu Svobodného vysílače. Vítku, já děkuju i tobě a budu se těšit zase příště naslyšenou. A to by bylo všechno v rámci tohoto pořadu. Mějte se krásně a ze studia Tapin Rádio vás zdraví Vítek v rámci cyklu pořadu Hovory u Klábosnice ze Svobodného vysílače. Hezký večer.